požádáme cestující, aby ustoupili od okraje nástupiště a dbali své osobní bezpečnosti. Vážení cestující, prosíme pozor. Na korunu druhé, jako na požádáme cestující, aby ustoupili od okraje nástupiště a dbali své osobní bezpečnosti. Rychlík číslo 841 společnosti České dráhy ve směru Přerov, Ostrava Cvinov, Ostrava Hlavní nádraží a Bohumín odjede ze 4.